Tak, pan Novák, nákupní seznam, co tady máme? Nejnovější Street Fighter. Já si myslím, že arkádová verze je dostačující. To nejlepší z české reprezentace. V tom případě je to jasný Vaclík. A hoďme ještě jednoho. Roztomilá pokrývka hlavy pro syna. Jo, to tady taky máme. Dál tady máme Pokémon karty pro syna. Já si myslím, že je čas dospět. Magicky. Aha. Poslední věc. Dobrá Batman hra na PlayStation. Oh, do prdele. Ach, pojď, nádhero. Čau. Čau, je to? Prosím tě, jedna technická, jo? Koukám do systému a ty kompletně měníš objednávky. Jak jako předělávám? Ale malá holka, My Little Pony, a místo toho dostala Dark Souls deskovku. A Dark Souls je boží. Okay, ale vyzkoušíme něco jiného, jo? Ok, Vojto, je to jednoduchý. Půjdeš za kasu, přijde zákazník, doporučíš mu, namarkuješ, prodáš, konec. Já v tom nevidím žádný problém, Petře, věř mi trošku. Tohle to mám přece pevně v rukou. Dobrý den. Dobrý den. Prosím, poraďte mi. Scháním hru pro moji mladší ségru. Zapomněla jsem úplně, jak se jmenuje. Ta sestra? Ta hra. A jo, pardon. No, v té hře si uděláte postavu, koukáte na ní jako tak ze zhora na tu postavu, můžete tam mít rodinu. A ty postavy mají občas zajímavý práce. Můžou mít. Aha. A někdy dělají takový ty... To dělají často. Jo, přesně, jo, jo, jo. Přesně. No tak já vím přesně, co to je. Diablo 4. To je ono, jo. Skvělý. Já vám moc děkuju. Nemáte vůbec záč, ať si to sestra užije. Mějte se, nashledanou. Taky, nashledanou. Co je, Peťo? Takže, drazí kolegové, závěrem. Aby jsme se dostali až na výsluní, kde nás čeká košík lahodných Apple produktů, potřebujeme vizi, potřebujeme plán. A já takovej plán mám, nazval jsem ho Dark Souls. Druhý slide. V srpnu tohoto roku jsme zaznamenali prudký nárůst zájmu o sérii Dark Souls. Bohužel nemáme jedinou kopii, tudíž musíme dostat Dark Souls minimálně jedno do každé rodiny v republice. Otázky. No tohle nemám. Tak. To je mnohem lepší. Není to nádhera, Petře? Co to děláš, Vojtu? No, tak když chceš něco prodat, tak to musíš zákazníkovi dát přece až pod nos. Koukám tady do vystavení. A rozhodně tam není 50x Elden Ring, ani 50x Dark Souls. No ale tady je. A taky v mojí prezentaci, kdy jsi mimochodem byl přítomen. Hele, já bych to tady asi dneska už ukončil. Tohle nemá cenu. Nechal bych to na nikdy jindy. Tak se uvidíme zítra třeba, ne? Nebo radši nikdy. Jo, taky se těším. Tak, chlapci moji, to, co jsem prováděl dneska ve Smarty, jim pravděpodobně pošle akcie směrem ke hvězdám. Ty vůbec nevěděli, ty regulérně jsem je tam naučil. Bylo to, jako kdyby viděli poprvý frajera rozdělávat oheň holejma rukama. Regulérně Dark Souls bude nejúspěšnější prodejní záležitost týhle stý celý vánoční sezóny. Každopádně já děkuju za tuhle možnost, ale myslím si, že jestli mě doposud měli na dvouletou smlouvu, teď budou prosit, aby to mohli prodloužit na 20letou. Tak, poslední kousek do skládačky. A děkuju ti, vánoční firmo, hele, musíme to tam spát co nejrychlejš. Tak pojď. Ty vole, ty granola mi vyklouzla. Svině kluská.
Ty máš tam ještě jednu.